Ne, tak jdem, pojď tu busisko, bude prdá. Tam ne, tady vole, tady jdu, vole. Vždycky chodíte v těch tubusech do těch hangárů, vole, tam vždycky instantně chcipnu, vole, vždycky. Tak tady? Ne, já nevím, to je jedno, vole, tak já si tam něco najdu, si tam tak jde tady, na modro. Ne, co to je? Nevím, co to je, tady furt bečíš, vole, cokoliv označím, vole, tam chcipne, tak já nevím, vole. No tady chcipnem, tak já půjdu na tubusisko, mi to je jedno, vole, ale ty si dělej, co chceš, že se budu lutit, vole, a pak si někde sejdem, vole. Chápeš? To je mocas, vole. Takže já vždycky na tu busisko, když tam chodí do těch hangářisek a tam vždycky bych cipl, vole. Takže já se nalutím pěkně v tu busiskách a pak jdu, vole. No, tam nejdu, já jdu na tu busi rovnou, tady takhle jdu někde. Tady někde takhle jdu. Tady, vole, potáhnu tu busu zrovna. No, a tady není ani fňo, vole. Už to začíná, vole, sotva jsem do... No, jasný, vole. Je, tady není. No, vítej v mým klubu, vole. Piče, to byl nápad, vole, tisíciletí, vole, o. O, sniper rifle, vole. Tak to je přesně to, co chceš, aby, vole, ti z červené pičoviny vypadlo, vole. Jeeeeee. Hochu. Tady, tady. Co se je, vole, do piče. Ani zbraně nedal přemotávat tady. No, termo. To tady je borec, vole. Dobrý, já jsem ho zabil. Druhý je tady, druhý. A jednou jsem zabil, že dobrý. Jeden je na čuvapku, vole. Čurák, vole. Jsi tam vím od tady, ani nevím odkud, vole. Skurvený tu busiska naposled, vole. U mě tam byl borec jeden. Jednou jsem zabil. Úplně padal, vole, tak jsou dorazil, vole, a se střelujeme druhý na hned. Na dvě rany, vole. Dva. Tak jsem chtěl zareagovat, vole. Já myslím, že už brzo skončíme, já s toho mám cancer dneska nějaký. Nevím jak ty, ale vole, já docela jo. Ty, pičo, to se nedá hrát, vole, já nevím, já do něho střílím ani nic, vole, rojnica, vole, poprém. Pozdvíni mě. Jak to tady může být vybrat? Můžu potřeba zdvihnout, jakože? Piču skurvené zakempené, vole. Vyně. Konec poslední hra, vole, tam nervy, vole. Šibeti, jo, z toho. Dobře ty. Pojď a rojnica. Kdyby jsi zdvihl aspoň už to, tak bude se mohlo rojnicu mezi tím solid, vole, a... To je jedno. To je zbytečný, vole, řešit. Škoda té rojnice, no, akorát, jako prostě, no. Rearm
No, jo, ty jsi zjistil, dobrý. Jsem čuměl na Instagram, vole, já už jsem se byl smířený s tím, že nic nebude. Potřeboval bych nějaký dropy. Kdybys posolil. Co? Nějaký věci, co? Píče, to chodí nějak rychle, ty. O, to je rychle. To jsem si možná... Píče, to jsem chtěl já, vole. To jsem možná zahrál, vole. No, že to je jasný. No, byl, jo. Evidentně, jo. Zad, vole, smáčový. Proč mě zvíjáš tady, vole? Tak já nevím, kde, vole. Tam blikačko. Na flanke, rádu. Hehehe. Ty piču kotovou, už nes vymalovaný, vole. Ty jsi se jako nervově zhroutil. Vole, kdyby jenom jedno, vole. Takový pocit, že jenom 98 gameplay dneska zdvíhám koně, vole. Prostě běhám po mapě, piče, a zbírám peníze, vole. Ty je kuňo gameplay, vole. No to je vědno. Krása. To bylo, vole. Taky, vole, jsou nás černé jak pase, vole. Kdyby jsme dneska nehráli, tak by se ono stalo, že? O infarktí z komín. Prý, tam zdvíhačka, vole, na plech.